což takhle knihu z Arga. V pamětech Woody Allena se dozvíme lecos, co bychom od autora čekali. Spoustu vtipných historek z jeho dětství, dospívání, mládí, vyprávění o jeho prvních láskách, druhých láskách, prvním manželství, druhé manželství. Spoustu zajímavých historek z natáčení. Ale zároveň tam najdeme také lecos, co nás překvapí. Autor se zpovídá ze svého celoživotního pocitu méněcenosti vůči intelektuálům a intelektuálním projevům, což u někoho, kdo je považován za výsostně intelektuálního tvůrce, překvapí. Vypráví nám o tom, že zamlada byl překvapivě dobrý sportovec a že dodnes se sportu minimálně jako divák rád věnuje. A samozřejmě dojde i na jaksi tu nejpalčivější věc, skrze kterou je dnes Woody Allen připomínán, totiž na ono strašidelné nařčení ze zneužití jeho adoptivního dítěte, kterého se Woody měl dopustit před dlouhými lety a z něhož byl mimochodem nikdy nebyl oficiálně obviněn, nikdy nestanul před soudem. Ta knížka se čte v mnoha ohledech skvěle, protože Woody Allen je mimořádný vypravěč. Známe jej tak nejenom z jeho filmů, ale i z jeho povídek a humoristických skečů. Zároveň se to místy čte taky poměrně truchlivě, protože prostě dochází na ty smutné věci v životě a za tou veselou fasádou se skrývá hluboká tragická nátura a také celá řada tragických příhod. Takže paměti Woody Allena skýtají hořkosladké čtení, nicméně čtení, které má smysl a stojí za to.